Zdravím z Francie, díky za kliknutí. Já jsem jedný osobě slíbila, že natočím videodokument o firmě PSA ve francouzském Milhouse. Prej je to tam strašný, člověk se tam strašně naběhá. Tak se tam jedeme podívat. Právě tam sjíždím. Peugeot Citroën, jo? No, tak uvidíme, začne toho loket. Okay. Merci. Ouais. Ça va, chef. You save where is the magazine? Yo, yo, okay. Tak, nahlášená jsem. Dostala jsem tuhle kartičku, kterou budu potřebovat na vjezd do areálu. To znamená, že já přijedu turniketům, moment, tady je to trochu divoký, přejedu k turniketům, přiložím k čidlu, zvednou se závory, jedu dovnitř. Výkládku mám hotovou, použila jsem staré záběry z předchozího měsíce, kdy jsem tady byla, protože tentokrát se mi nepodařilo sem propašovat kameru dovnitř do haly. A zavřu okýnka, ať je mě slyšet. Jsem strašně moc unavená, protože jsem vstávala o půlnoci, vyjela jsem v 1 ráno, abych tady byla v 9, mám za sebou 500 km. Ani jsem pořádně ještě nejedla.
na to s***. Mám za sebou jednu vykládku a před sebou ještě dvě. Teď nevím, co jsem řekla. Mám za sebou jednu vykládku a čekají mě dvě nakládky právě teď. Teď přejíždím tady v areálu na místo, kde se nakládají prázdné obaly. Ale jenom část pro tu druhou pojedu do Žefka, což je odsaď vzdušnou čarou, plásnu asi 500 metrů. Popravdě člověk, co má za sebou celou noc jízdy, se na to i to běhání moc necítí. Naštěstí je venku 9 stupňů, takže žádná velká kosa není, co by mi trošku znesnaňovala práci. Ale úplně dobře mi není, no už se těším, až bude pauza, ale to spaní přes den si asi umíte představit. Spaní žádný není. Tamhle v té žlutý boudě s tím pruhem, tam se musím nahlásit, takže to píchnu třeba na tohle místo a jdu. Takže tohle jsem naložila. První nakládku mám teda za sebou. Teď se musím dostat ven tady z toho areálu. Musím vyjet z PSAčka ven. To zajet do Žefka. Tam jsem ještě nebyla, tak snad tam trefím. Už se mi chce úplně strašně moc spát, ale musím to ještě dát. Takže teďka zase. Už jsem u těch turniketů, musím zase použít kartičku na výjezd. Tak samozřejmě jsem na poprvé netrefila, musela jsem se otáčet, nevadí, trefila jsem, uložila jsem si polohu do navigace do příště. Teda tady s těma papírama, co jsme dostali od Žefka, jdu tamhle naproti do té boudy se nahlásit. Takže hned pro začátek všechno špatně. Nejenom, že jsem neměla jít jakoby na tu recepci tamhle, já nevím, jestli je to dost dobře vidět, tak tamhle do toho Žefka jsem až šla. Znova jsem dostala kartičku na vjezd u turniketu a budu nakládat někde tady. Takže jsem se úplně zbytečně. Ani mě nepustili na záchod. Mám tak narvaný močák, že už mám chuť to spíš pustit tady do sedačky. Ale nemůžu, musím jet. Přesně, jak mi bylo řečeno, vyplnit tam papír, naštěstí ne ve francouzštině, ale v češtině, tady ten sekuriťák byl ochotný. Dostanu kartičku zpátky do auta a teď jedu tady k turniketům. Auto musím zaparkovat znova na parkovišti a jít se znova nahlásit, tentokrát už přímo na nakládku. Tohle bylo nahlášení jenom pro vjezd. Takže celá akce znova. Funguje, je to dobrý. Tak, big parking prej, takže doufám, že mě tam pustí na záchod, jinak rupnu ve šu. No, nechám to teda tady. Já se praskne močák, ty vole.
To je fakt voprus. Takže opravdu se toho tady člověk víc nachodí, než nadělá. Nahlášená jsem, vyčuraná jsem, hurá. A nevím, jestli mi tak úplně rozuměl, jestli budu nakládat nebo vykládat. Neuměl anglicky taky, já neumím francouzsky. Nicméně si mám najet na rampu číslo 26. Tak a já budu couvat mezi tady ty dva. Ale až odjede tenhle ten... Doufám, že mi dobře rozumět, tady ta kamera moc dobře nepobírá zvuk. Kreténe. Jeden skladník mi tady na sebe nechal číslo. No tak pro dnešek hotovo. Mám naloženo jenom 3/4 návěsů. Těch prázdných obalů, co mi tady nakládali z rampy, jedu ven. Doufám, že se ještě dneska někde vysprchuju, protože jsem se dneska docela spotila a nechci jít spát, nejenom, že budu spát přes den, což se tak jako tak blbě spí, a natož se ještě nevysprchovat. Třebu se trošku prohřát, protože je venku zima sice 7 stupňů. Vole, já jsem to přejela! No jasně! Já jsem to přejela. A musím zpátky. Nevadí. No, každopádně... Já musím tam. Jela jsem sem. Teď zase použiju kartičku a doufám, že už to pro dnešek bude naprosto všechno. Mám toho plný zuby, takže jak jsem říkala na začátku, nic tak hroznýho to nebylo, ale když sem jedete přes noc, navíc jsem vyjížděla z baráku v neděli v 8 ráno, takže jsem měla zkrácený víkend. Dojela jsem na Rozvadov na oběd, šla jsem spát, o půlnoci jsem vstala a celou noc jsem jela sem. Teď je 12:30, takže jsem hotová a je teprve pondělí. Přijíždím těm turniketům. Jo, pustilo mě to.
podtrženo, sečteno, nic moc, práce tohleto, člověk se hodně naběhá, když to nezná, naběhá se ještě o to víc.